Kubo, ne moc úspěšný zápas máme teda jsou ve Vlašimi, tak jak ty bys ho komentoval nejprve? No, tak je to špatný, no je to třetí prohra v řadě. My jsme se měli s tím, že prostě chceme bodovat, že potřeba, aby jsme už zabrali. Začali jsme úplně dobře ten zápas, jsme inkasovali první gól. Myslím si, že potom jsme se docela zvedli, podařilo se nám vyrovnat. Do půle si myslím, že to byl docela slušný fotbal. V kabině jsme si něco řekli, jak chceme pokračovat, ale bohužel prostě zase jsme na začátku druhého poločasu inkasovali další gól a potom jsme dostali na 3-1. Prostě už to bylo těžký s tím zápasem něco dělat. A v té situaci v prvním poločasu, kdy teda opět mám utekl začátek zápasu, ale dorovnali jsme to a dokonce jsme byli lepší, tam jsme mohli ten zápas otočit, nelámalo se tohle chleba? Tak jako mohli jsme tam ten zápas otočit, ale stejně tak vlastně tam určitě měla nějakou šanci. Já si myslím, že ten první poločas byl vyrovnaný, že ta remíza tomu jako seděla. Možná jsme herně byli trochu nahoře po tom, co se nám podařilo vyrovnat, ale nevytěžili jsme z toho branku a nešli jsme do vedení, takže říkám, ale poločasový stav 1-1 nebyl pro nás špatný. Myslím si, že v kabině byla dobrá energie, říkali jsme si, že budeme takhle pokračovat, takže se ten zápas, že se ty body tady prostě dají uhrát. Bohužel zase nám nevyšel studo do začátku poločasu, takže na to se prostě musíme zaměřit a nesmíme inkasovat jako lacení góly. Co si myslíš, že za tím vstupem bylo, protože i mě samotně to překvapilo, že bychom z kabiny mohli fakt jít jako v dobrém rozpoložení? Tak já nevím, čím přesně to bylo. Já myslím, že ten poločas jako jsme začali úplně špatně. Nebyl to žádný jako velký tlak Vlašimi, no, ale bohužel prostě nepobrali jsme tam úplně out. A záložník Vlašimi se nám tam dostal do pozice, kdy z rohu vápna prostě trefil šibenici. Takže to trefil jedna věc, druhá věc, že prostě my bychom ho k tý střelu vlastně měli pustit. No. Na druhou stranu my takové šance máme taky, nebo tyhle situace, ale nám se z toho nedaří něco vytěžit. Co si o to myslíš? Ale taky jsme tam v nějakých situacích byli. Já jsem tam taky takovou podobnou situaci měl, kdy jsem střílel obránci mezi nebo jsem trefil bránu. Chybí nám prostě větší kvalita v té finální fázi, prostě my se před to vápno umíme dostat, ale bohužel prostě to ohrožení toho brankáře není z naší strany tak velký, aby jsme si prostě vynutili ty góly dávat, takže na to musíme zapracovat a být prostě kvalitnější v té finální fázi a v tom vápně se asi víc dovolit, zachovat možná větší klid a i četnost těch šancí prostě musíme zvýšit, prostě když těch šancí bude víc, když bude přibývat, tak nám tam něco spadne, ale říkám, musíme na tom prostě zapracovat, jak na obraně, tak na útoku a věřím, že se to otočí. OK, děkuju za hodnocení a hlavu vzhůru, hol do kabiny.